Tak já tě natáčím. Ke mně, sedni. Počkej, sedni. Lehni. Sedni. Lehni. Pojď, sedni. Noze. K noze pojď. Sedni. Noze. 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 To neumíš, veď? Lehni. Lehni. Ona vidí míček. Lehni. Zůstaň. Ke mně. Noze. Sedni. Už jí ho to hoď. Dobrý. Držím jí, jo. A pojď. Hodná, ke mně. Pojď hodná, drž. No to je pašák, ke mně. Ke mně, Korino. A hraj si s ní. Ona nebude, to je sama. Hop, hop. To víš, no. Tak je hodná. Ještě jednou, jo? Vyhledání. Jo, jo. No to nápad skytuje, to je výborné. Hlavně má čumák. Tady jdeme, pojď. Tady já to prolítám, nechtěj tady. Pojď. Kory.